Ahojky, já vás zdravím. Dneska vás zdravím ze zámeckého parku v Lednici. Já vám to tady ukážu. Přijela jsem semka aspoň se trošku projít a provětrat a načerpat novou inspiraci. Jelikož jsem tady s partnerem a vždycky, když někam jdeme, tak si povídáme o všem možným, i o zákonu přitažlivosti, prostě tak jako znáte to sami, že s chlapem prostě probíráte všelijaký věci. A já jsem si uvědomila vlastně jednu věc, že hodně lidí neví přesně úplně, jak ten pocit mají udělat. Že vlastně ten pocit je o tom, že představte si, že už jste nabídli tomu vesmíru hojnost. Že vlastně vyjdete za tím vesmírem a nabídli jste mu hojnost, vaši hojnost a už za ní i děkujete. Že vlastně mu ukazujete tu vaši hojnost, že vlastně vy nečekáte na to, co vám pošle, ale vy naopak mu jdete ukázat svou vlastní hojnost, ještě i když ji třeba nemáte. I když ji jakoby v té fyzické rovině ještě nemáte, tak už stejně i přesto jdete a tomu vesmíru vlastně ukážete ten pocit té radosti, toho štěstí a té, takové té svobody, nebo každému ty penízky evokují něco jiného, takže každý si tam může dosadit fakt jako to, co mu nejvíc funguje, ale já tam mám prostě vděk, já tam mám radost, já tam mám to štěstí a mám tam tu svobodu a vlastně jdu tam s tím, za tím vesmírem, že mu děkuji za tady tu hojnost a jako kdyby mu tu hojnost ukazuju a ukazuju mu tu právě tím pocitem, že toho štěstí a té naplněnosti a vlastně tím pádem hojnosti a radosti a tím pádem vlastně, že tohle to udělám, tak já vysílám do svého elektromagnetického pole tu informaci, že já mám hojnost. Tím pádem vesmír na to okamžitě reaguje a tu hojnost mi posílá. Jo, že vlastně je to neskutečně jednoduchý, že není potřeba dělat, já nevím, všelijaký prostě přemety a stojky pomalu na hlavě, ale je to vlastně úplně jednoduchý a je to jednoduchý v tom, že jdete za tím vesmírem v uvozovkách a vy mu jdete poděkovat už za tu hojnost a už mu zároveň i ukážete, že máte tu hojnost a ukážete mu tu svou vlastní vděčnost, tu svou vlastní radost z toho, to štěstí, který vás to, nebo co vám to vlastně dává ta hojnost, jo, ty finance. A jakákoliv prosperita, hojnost, prostě každému. Já si myslím, že tak jako asi celkově to dává tu svobodu, dává to štěstí, radost, naplněnost, že a takový to bezpečí a jí, protože my lidi máme rádi jistoty a ono tady o těch jistotách není, ale to nevadí, to si třeba někdy jindy, to je potom zase jako na další povídání, ale teďka je to hlavně o těch financích. Takže prostě takhle, jenom běžte úplně jednoduše a už prostě děkujte tomu vesmíru a už si představujte, že jdete za tím vesmírem a že mu prostě děkujete za tu hojnost. A děkujete mu za tu svobodu a za tu radost a tady za ty všechny věci. A mějte tam, že tam máte tu prosperitu a mějte tam to nadšení a to je to, co vlastně to spouští a to je to, kdy potom ty finance se začínají zpátky vracet, jo. Že vlastně pokud vy nejste vděční už za to, co máte a neděkujete už za to, co máte a jenom říkáte, že máte málo nebo potřebujete víc, prostě tak jenom to, co říkáme, to si přitahujeme. Takže si musíte opravdu uvědomit to, co máte, co říkáte a jaký tam máte ten pocit. Protože ten pocit a myšlenka je neskutečně důležitá, protože to je propojený. A jak už jsem říkala, myšlenka je super, ale myšlenka je svým způsobem ego a vy tam potřebujete dostat ten pocit. Takže sehrát si myšlenky, pocity dohromady a pak to prostě funguje. Takže já vám přeju, až vám to krásně frčí. Já si tady jdu doprocházet ten úžasný park, kde to prostě miluju. Ještě vám to tady jednou ukážu a pak se mějte krásně. Zatím ahojky, čauky. Tak, ještě jsem tady kuk. Ahoj.